Milí posluchači, dnes je sobota 10. listopadu a vy jste ve společnosti Českého rozhlasu 3 Vltava. Budeme rádi, když s námi nyní vstoupíte do etické knihovny, kde už čeká spis Petra Chelčického síť víry. Z něhož Václav Cibula vybral myšlenky o spravedlnosti. V režii Jana Tůmy účinkuje František Derfler. Tuto položím některé řeči mistra Jilí, z nichž to důležité a nebo potřebné věci mohou seznány býti. I uvádí ten mistr Jilí mezi mnohými svými důkazy tento. Rozum se vyslovuje. Zákon má být i položen nebo vydán lidem podle jejich dispozic nebo povah. Protože podle rozličných lidských způsobů rozličné zákony mají uloženy býti nebo podle rozdílnosti časů mají změněny býti. A protože není jednostejná dispozice anebo povaha dokonalým, kteréž to nejsou vhodné nedokonalým, protož vydavatel zákona jenž lidem vládne, kterémuž i zákon vydává, jimž by se spravoval lid, a že většina jest nedokonalých, protože vhodné věci lidu musí přikazovati, neboť jinak učinil by je horší, kdyby přikázání dokonalosti přestupovali. Protož ten, kdož zákony ustanovuje, ty věci zakazuje, již se slušně a lehko lid může zdržeti. Proto zákon má být i počestný, spravedlivý, vhodný zvykům země, Míti i času slušný, užitečný, jasný, aby nic temného k polapení v sobě neměl. Pro prospěch nikoho zvlášť, ale pro obecné dobro všech sepsaný. Neboť kdyby zákon lidu, v němž je většina nedokonalých, těžké věci nebo nesnadné, přikazoval, bylo by to podobné, jako kdyby bylo vlito víno nové v sudy staré a bylo by víno rozlito. Neboť kteří jsou starému životu oddáni a v hříších se vykrmili, když by k novému životu přikázáním dokonalosti byli donucováni, v horší věci by upadli a víno přikázání dokonalosti z nevážnosti bylo by vylito. Když se lidé chybí s pravdou, jako slepí ve tmách se točí a nejistě tápají chytajíce se toho i onoho, protože jsou jim oba kraje krátké a tak již znouze dělají, jak kdy mohou a jak to do rukou padne. I důkazů, i písmen doktorů nechajíce. Ale i v tom je škody mnoho, rozmnožení hříchů a záhuba lidu, že se tak mnoho pánů nadělalo pod jednou vírou, majíce všichni jednoho pána a otce v nebi, takže by měli všichni býti jako jedna rodina. Tu jsou mnozí páni duchovní i svědčtí a všichni si osobují meč k službě boží i činí se každý oprávněn se svým mečem k té při ale ta lež vždy v té sukni chodí, aby každý doufaje ve svůj meč nadul se píchou a byl hotov k svárům a k bojům proti jiným o všeliké bezpráví, aby každý s druhým v lídně nenaložil, než s velikými sváry, s povyky, s obtížnými rokováními. Kde kdo, kterou jeskyni Lotrovskou osadí zloději, násilí, loupeže a vraždy jednají, a vždy služebník boží jest a mečem nadarmo nevládne. A docela pravda jest, že jim nadarmo nevládne, ale ke všemu bezpráví, k násilí, k loupežím a k potlačení chudiny pracující. A s tím ti páni mnozí rozeštvali lid a rozlítili jeden proti druhému. A každý svůj lid žene jako stádo do boje proti jinému. Proto mnohý těmi pány, jichž všechen lid celský ve vražednictví jest zaveden, chodě všicích zbranou mocí, připravě se se střelbami i s jinou zbraní šibalsky, jako k boji přichystaný. A takovými věcmi všecka láska bratrská vražednickou krvavostí jest prolita, aby z takových namíření snadno boje povstávaly a jiná vraždění, aby všude častá byla. Česká dobrota urozenosti vladické založena je na nesprávném výmyslu, vynalezeném od pohanů k získání jejich erbů od císařů a od králů. Za hrdinskou službu nějakou darem mají a někteří kupují k své poctě ty erby. Bránu, vlčí nebo psí hlavu, nebo řebřík, a nebo půl koně, nebo trubici, nebo nože, nebo jeli to prasečí, nebo něco tomu podobného v takových erbech záleží dobrota a důstojenství urozenosti vladické. I má ta urozenost tutéž slávu jako ty erby, od nichž dobrotu své urozenosti mají. Ale když by se nedostalo peněz k té urozenosti, hlad by je přivedl k tomu, že by nechali erbů a chytili by se pluhů. Proto jen peníze spravují čest jejich erbů a způsobují slávu jejich urozenosti. Proto se více štěpuje sláva urozenosti jejich penězi mnohými, nežli erby slavnými. A kdež peněz není, tu sedí jako rovní sedlákům, za práci se stydíce, často chleba k obědu nemajíce. A těch stavů vladických jest mnoho, jež to každý podle svých erbů se počítá a své pokolení za nimi. Proto, když svědky má a dokázat jim může, že se dobře narodil, řebřík nebo půl koně je, listy jemu na to král dává, že se lépe narodil nežli Abel, druhý syn Adamův, a jméno obdržel, aby vždy dobrý nazván byl i za takového pokládán. I kdyby nejhůře si vedl, Erb mu nedá zlým býti, ale aby opravdu dobře urozený byl. To musí dokázat i touto jistotou, že po matce měl bábu a děda vladiky a stejně tak po otci bábu a děda. Tehdy se opravdu bez odporu narodil ze psí hlavy. Pakli tím způsobem nemůže psí hlava jeho dobrou urozenost dosvědčit i hned zapáchá sedláctvím a nemůže tak vysoko víti o svém rodu a hanba ho nutí a ponižuje k zemi, protože čtyři kouty nevydávají svědectví jeho dobrotě. Ale kdyby se poptal sousedů na svou dobrotu, tu by jiné svědectví uslyšel o svém nešlechetném a násilném životě. Neodvážil by se hanbou oči zvednouti, kdyby hanbu za hanbu pokládal. Proto sláva, dobroty vladické jsou jejich erby. A jako sami erby veliké slávy jsou, stejnou slávu přinášejí těm, kdo se z nich rodí. Proto velikou slávu má jako půl koně malovaného ale snad ten největší hřích těch rodů vladických v dětech ostane, že je v tom rodu tak vychovají a vyučí tímž hříchům a bludům, v nichž sami žijí, zamýšlejíce je nakonec zůstaviti po sobě vecti a v rozkoši podle běhu tohoto světa. A jest tolik těch rodů erbovních rozmnoženo po všech koutech, že jsou jim všecka dědictví krátká, úzká, Panovati by chtěli bohatě, kdyby mohli všichni. I není nač. Bída a chudoba mnohé tlačí, ale dělači nechtějí, za práci se stydí, ale hrdlo veliké mají. Proto jdou na zámky jako zloději, aby odírali a olupovali chudý lid, aby svého vysokého rodu užívali a v rozkoších a v nečinnosti mají se statku mnoho. Velmi zlý a protivný život vedou v píše nad dňábli a v rozkoších jako sodomský lid hnijí. A pakli jsou chudí. Náramně prokleta jest chudoba v ústech jejich i skutcích jejich. Ihned příčina pohotová k lotrovství a k mnohému bezpráví lidskému. slouží -li? aby lec jaks, lec kde z uzlých sloužili nebo loupili, nebo se bezkonce dlužili, kde by jen co na kom vymáhati mohli krásnými řečmi a sliby mnohými. A tak napůl vylháním a napůl žebráním se živí, ale pracovati za nic na světě nechtějí, aby svou urozenost prací nepošpinili. Ale z písma božího, nikde nemají ani nemohou dokázat proč by oni lepšího rodu byli než ostatní lidé. To slavný král Šalamoun vyznává o sobě i o jiných a praví. Jsem zajisté i já smrtelný člověk, podobný lidem z rodu pozemského. Já narodiv se přijal jsem obyčejný vzduch a podobně jako jiní lidé padl jsem na zemi a první hlas podobný všem vypustil jsem na zemi s pláčem. A v plenkách jsem vychován s velikou péčí, neboť žádný z králů neměl jiného narození. Zde svědek jest veliký a slavný král, že on neměl jiného narození než toliko všem lidem podobné a všecky okolnosti toho narození podobné všem lidem. A ještě dále praví o králích celého světa, že jiného rození neměli než to jako jiní lidé. Nyní tuto bude řeč o šibalstvích městských. Kainovi se připisuje počátek měst a stavění hradů a to pro vraždu, loupeže a násilí. Neboť Kain z nenávisti zabil bratra svého Ábele a stal se lotrem a tulákem na zemi, bojícím se o život. Protože on první město vystavěl a potom jiné olupoval a násilí jim činil. A těmi loupežemi majetek naschromáždil. A lid zlý si k loupežení sebral a potom jiná města stavěl, aby osaději lupičským lidem mohl se bránit proti těm, které násilím oloubil. Vražda tedy jej přivedla k stavění měst a města ho vedla k loupežím bezprávným. Neboť jiní by nemohli města a hrady osaditi, leč vražedníci a násilníci, lichváři, kupci, trhovci, podvodníci, kteří se nejvíc falší a lakomstvím krmí. Když založí města a hrady a postaví lid městský na takových nespravedlnostech, musí je také chránit násilím a bezprávím na jiných. Na každý čas připravení soudce k vraždě, neboť stále na ně doléhá nepřátelství, bezpráví od jiných i z rady, a oni taková nepřátelství vždy hotoví jsou rozhodovat i krví, činí se zlé za zlé. všecky věci sectí a schválou tohoto světa chtějí provést. Vladikám se rovnají se celým svým zevnějškem, oděvy, pokrmy, nápoji, domy, pokoji, světnicemi, loži. A cokoliv dělají, vždy říkají, ať jest počestno. A lakomství, to je jejich přirozená povaha, aby každý scháněl, kdež může. Protože ten lid zdí ohrazený málo polností k svému množství má a ustanovili si míti stoly tučné bohatcovi, domy vysoké a nákladné a jiný majetek mnohý, protože na to musí vydělávati jakkoliv budou moci obchody, trhy, kupectví, krčmami, řemesly, lichvami, lstí, jako zde písmo dí, že nesešla z ulic jeho lichva a lest. Každý mířil stivě na bratra svého, aby ho ošidil a sobě do nahnal, aby ho oloupil z toho, oč se s ním má sdíleti. A což u něho vidí sobě libého, aby o to hleděl stivě jeho oklamati. Neboť veškerá věrnost a láska bratrská jest umrtvena. Rozličné může rozuměno býti i mluveno o dobrých skutcích některé skutky jsou dokonalé, jim švíra učí, a některé jsou, bez nichž by ani pohané nemohly být a nepstáti v spravedlnosti života tělesného. Násilí, zlodějství, svády, vraždy, bandy šibalské a lupičské, lotrovské i cizoložstva, to musí každý kníže kaziti mocí. Neboť by jinak nemohl panovati, kdyby popustil úzdu těm zlým věcem. Povstal by lid proti lidu, město proti městu a zhynulo by mu království. Myšlenky o spravedlnosti patřily Petru Chelčickému. Pro dnešní etickou knihovnu je vybral Václav Cibula a to z Chelčického spisu Síť víry. V režii Jana Tůmy jsme slyšeli Františka Derflera.